Takže mám otázku na Davida. Na to, jak se dostal ze shieldu do wepnu za půl sekundy. Meleš. Doslova jsem koukal na ten admin panel, někdo byl v shieldech, tam dole a najednou se objevil vole ve wepnech, tak jsem se tam šel podívat a prostě stojí tam David, chápeš? Tak jsi retard, tak jsi viděl, že jsem asi pálil, ne? Degeš. Víš, otázky jsou vypnutý, takže se buď přiznej, že máš inženýra, anebo jsi imposter. Nemluv, nejsem ani inženýr, ani... Co meleš? A co jsi teleportoval s tím báchorem, nebo co? Možná byl ještě někdo jiný, ale pičel šel nahoru. Možná stál pičel... Jo, dobrý, hej, tak skipujeme, vole. To je za pičovinu. Report. Ne, skipujem. Report babiťák. Kecáš?